Právě jsem se dozvěděl jednu super úžasnou věc. Někdo mi řekl teď, napsal, že Siria Kary udělal tajnou soutěž. Že ten, kdo dá like na každý jeho video v životě, tak ten se s ním natočí video. A lidi, já jsem byl druhý, kdo tohle to dělal. A byl jsem na druhém místě v 7 letech v roce 2022. A lidi, jestli tohle se mi ještě jednou povede, tak lidi, věřte mi, jsem fakt úžasný, protože já jsem měl 1999 lajků a ten na prvním místě měl o 1 like víc na přístup 11 let starý video, nebo 10, já si to nepamatuju přesně, takže já jsem mohl být se Sirem Karim. Takže lidi, čau, a jestli jste to ještě neviděli, tak dejte odběr. Ať se mi třeba s tím Sirem podaří být, nebo s jakýmkoliv slavnějším youtuberem. Čau lidi, čau.